Já jsem kupoval teďka na začátku roku, když to trošku spadlo, ale jinak to moji fanoušci ví, já už jako dlouhodobě Bitcoin vlastně nekupuju vůbec, minimálně třeba takových jako 30% mých příjmů aktuálně už je přímo v Bitcoinu. Ale jako využil jsem toho, řekněme toho pádu a stopil jsem nějaký svoje investiční zlato a nakoupil jsem Bitcoin někdy v lednu a v únoru.